A teď ty slibované zprávy ze světa celebrit, respektive drby, bez kterých nemůžete být, já vám to řeknu, všechno nového, co se děje v tom lesklém světě. Někdy to stojí za řeč, někdy to nestojí za řeč, někdy to stojí za kritiku a někdy za pousmání. No a teď klan Wagneru, jo. Karel Wagner, patriarcha toho rodu, poměrně rozvětveného rodu. On má spoustu dětí a měl spoustu manželek, některé z nich jsou slavné, některé jsou méně slavné. No, Karel Wagner je člověk, který se v tom mírně za smrádlem českém biznisovém rybníčku pohybuje asi 40 let a požívá všeobecné úcty. Každý ho zná, on každý ho zná. A každý si ho v podstatě váží, protože je to fajn chlap. To je pravda. Tak. A má několik synů, který jsou slavní. Zpěváka, rybáře a profesionálního modela, nebo jak to říct. A teď jedno konstatování. I v lepších rodinách jsou blbý vztahy. Nemusíte se bát, nemusíte se stydět na to, že třeba za to, že třeba nevycházíte ze sestřenicí nebo s tetou. I v lepších rodinách, konkrétně tadyhle u Wagnerů se to stává. O čem mluvím? No, ten Jakub Wagner, ten jeho syn, který opravdu ně, něčeho dosáhl měl smlouvu s Discovery Channel, což je fakt obrovská americká televize s dosahem na celý svět a měl tam pořád. To je teda fakt, že ne každému se povede. Ono se to nepovede skoro nikomu, jo. A tomu Wagnerovi, Jakubu Wagnerovi se to povedlo. V tomhle směru jako klobouček, to zase, když něčeho chcete dosáhnout a on chtěl být televizní celebritou v oboru rybářství, tak to se mu jako povedlo. Tečka. To je pravda. Co se mu úplně nepovedlo, je třeba vztah s bráchou, protože teď se ženil. Bral si Klaudii, což je Němka, který mluví eh, anglicky, ale v některých anatomických situacích evidentně nepotřebujete češtinu, protože ta Klaudie je těhotná. A propálil to eh, ten táta Karel, protože se chtěl pochlubit bulváru. A prej, se, prej to bude dcera a bude se jmenovat Kája. Já nevím, jestli je to pravda, ale zpátky k těm vztahům. Ten jeho bratr. Karel, mladší, má za manželku Simonu Krajnovou a ne, nebyl na svatbě bráchy. A ve stejnou dobu, kdy se brácha ženil, se cpal trdelníkem a dával to na Instagram. Já pro vás zjistím, co si provedli. Tak a teď jedna věc, kterou můj časopis Sedmička predikoval správně. Leoš Mareš už začíná štvát všechny své fanoušky. Takhle, já nevím, jestli Leoš Mareš je zpěvák, moderátor nebo profesionální celebrita, která se fotí na Instagram. Jo. Asi všechno dohromady a všechno dohromady mu dává docela slušnou pozici v českém showbiznisu. A on čas od času dává dohromady konzerty v O2 aréně. Z nějakého důvodu si na to desetitisíce lidí kupují lístky. Jo. A teď už to po třetí překládají, už je to jako vtipný, protože e, ty jeho faninky, které si to koupili už zhruba před dvěma lety, jo, už trochu jako stárnou, než ten koncert se stane. On byl překládaný e, ze zimy na jaro, z jaro e, na teď a teď to zase přeložili prej definitivně, už to bude v březnu příštího roku. No takhle, aby ty jeho fanoušci mezi tím ho buď nepřivedli k bankrotu, protože budou ti ty prachy za ty lístky zpátky, anebo mu předčasně nezestárli, anebo zestár Leoš Mareš, nebo tak. Tak a teď komentář. Jo. Za pár okamžiků začne Stardance v české televizi. No, ta taková ta show, ta taneční show, která podstatě nahrazovala přítomnost na plese, si myslím. Jo. Češi to mají rádi, je to nablízkaný, Tereza Kostková je tam v krásné večerní robě, Marek Eben mírně sarkastický a mírně unavený v motýlku. Všichni jsou tam krásní, mladí, krásně tancují a je to slavnostní, je to hezky osvětlený a můžete si k tomu dát pivo a koukat se na to v televizi. Nemusíte se strojit na ples a Snažit se tančit valčík. Oni vás na ten ples jakoby vemou přes tu televizní obrazovku. Ale to začíná být komický. Jo. E, za A e, vytváří česká televize a to Stardance iluzi, že je všechno v pořádku, přičemž není nic v pořádku. Mluvím samozřejmě o COVIDu. Víte, ono, když teď ty plesy zakázali, respektive může být na plese nejvíc 100 lidí, včetně, včetně muzikantů a číšníků. To zase jako nejsou plesy, jo. takže de facto plesy jsou zakázaný. To je jako pravda. E, oni e, teda pokračují v tom plesání, i když s tím covidem se perou statečně, každou chvíli je někdo nakažen e, nebo se zhroutí. Teď je nakažena jedna tanečnice a druhá se zhroutila a pan chlopčík má covid. E, uvidíme, jak to půjde dál. Každopádně z výjimky těch plesů, oni jako se dostali, teda respektive z restrikce těch plesů se dostali, protože říkají, že nejsou ples, ale televizní natáčení a tam žádní limity nejsou. A moje rada je, že v současné situaci by samozřejmě česká televize to měla tak nějak odsunout, že počkat až ta situace nebude tak dramatická, až nebudeme v nouzovém stavu a až lidi třeba sami by mohli jít na ples a veselit se tam podobně jako e, oni. To by bylo od nich hezký, si myslím. No. To byla mírná kritika soutěže Stardance. A teď jedno poznámka. Ivance devátý už bude 86. Já ji jednou měl a, v instinktech. A to je bedna energie. 86 roku. Tak paní devátá, já vám přeju, ať vám zdravíčko slouží. Ať jste tady s námi dlouho a rozdáváte nám radost. Tak a to je z VIP zpráv. Pro sobotu, úplně všechno. A zítra ty VIP zprávy budeme mít daleko, ale daleko delší a lepší a hezčí. Tak se mějte.